Walker přichází z pravidla, když to nejméně čekáte. Dámy! Walker, tak zase ty. Jo. Já vlezu do klece s tvým šampionem a když ho porazím, dostanu informace, které chci. A když něco chce, tak to taky dostane. Máš průšvih. Prosím, nezabíjte mě. Walker Texas Ranger. Každé odpoledne na Nova Action.